Takže vítám vás, tohle bude můj první let's play na Minecraft a můžeme začít. Na tom nezačneme, uděláme si novej. No, teď sám regeneruje. Blbý je, že můžu natáčet víc, nemůžu natáčet víc jak 15 minut. Takže to je blbý. Krása, ta mapa se regeneruje dlouho. Omlouvám se, mám kašel. Takže dlouho. No, konečně, kde to jsem? Jak vidíte, používám nový textur, DokuCraft. V začátku potřebujete určit dřevo, no. Když tak ukážu ten můj svět, ten citronek. Jen tak napadlo nějaký jméno. Takže jako je to v pohodě. Hop. A ne do hlíny. Mám takové menší lagy. Takže no. Dáme se na workbench. A víte co? A to survival, ukážu to ten citronek. Ten je hodně lepší, hodně. Takže jako docela dobrý. Regeneruje taky dlouho. To nuda, no. No, konečně. Tady můj baráček. Takový menší. No. Tady stavím. Nedostavěný. Co mi to tu peče? Aha. Vidíte, mám podělanou grafiku. No tak nebudete, sorry. No tak to je můj sklad. Ne písek. No pak mám, teď mám ukážu, kolik je tam důl, no. Jsem dřív bydlel. Tady jsem měl sklad, než jsem ty truhy pobral. Vlastně nahoru. Přišlo takový blbý bydle dole. Tady jsem si chtěl udělat zahradu. Což si neudělám, protože se mi to nelíbí, ta grafika. No nic, to ukážu na ten důl. Je hodně hluboký. Hop. No, tak tady už mám schody. To jsem taky debil, nevzal jsem si, no, tady jsme úplně už to.
No, tady jsem našel taky železo. Tady diamanty. No, co to je? No, dobrý, to už nepůjdu. Musím se postavit takovou menší chatku, když takovou pláže postavím. Tam budu chodit jen občas, fakt ale jenom občas. Papaya. Běž. No, tak je to takový na prd. Dost hluboký, jsem dělal zbytečně. Vlastně, tady je byl divný, nějaký hodně divný. Že prostě, jak si, když máte jeden stack dřeva, tak vám to udělá 64, 64, 60. Což jsem fakt nepochopil. Jak tak málo toho nespracovaného udělá tolik těch, jo. No ne, uděláme si koberec. Kdo jsem si mohl udělat koberec. No, nemám žádný nápadák. No. Takže tady vidíte dřevo, kamení, 10, písek, diamanty, zlato, redstone, železo, lapis se mi to nevyšel, mob drop, hlínu, plnou, nástroje, našel jsem diamanty. A ostatní věci. Seed. Omlouvám se, to je jaksi nějaký menší záprtek. A kolik je tak poledne? Jsem ten kamen nedal. Jsem nějak začal lagovat, hej. Omlouvám se za ty lagy. Běž. Stůj. No, ty. To rozsekám. No, ježiši. Tak, to bylo asi všechno k dnešnímu partu, tak a zatím se mějte. Ahoj!